tak tady máme podpis majitele lesu a můžeme mu poděkovat za nádherný, hledám slušné slovo, za nádherný zpřístupnění turistických stezek. Protože máme v lese kůrovce, tak těžíme napadené stromy a bohužel, když máme v cestě nějaký zelený, tak ho vezmeme taky. No, je to kvalitní dřevo, za něj dostaneme prachy, takže to pokácíme všechno, jestli je to kůrovce napadený nebo ne, prostě jde to dolů. Samý zelený všude, neskutečný. Masakr na Entou. Masakr. Lesy České republiky, státní podnik. Potřebujeme peníze, tak to kácíme. Všechno. Živý, mrtvý, všechno jede. A na ostatní, že Fialo potřebuje prachy přece. Státní podnik musí vydělávat. Musíme dokázat, že jsme dobrý hospodář. Ale že nám v kurníku chcípají kuřata, slepice, to už nás nezajímá. Nádherná cestička, turistická samozřejmě, tady zelená značka. Tak nám taky těm turistům zpříjemníme, aby se jim líp chodilo. Budou kupovat nové boty, budou je platit, to znamená DPH, budou ty, kdo je prodávají odvádět, zase vyděláváme. Výborně. Takže jen abyste viděli, jak to chodí na turistické cestě, jo? Turistická cesta. A tady jede debil a upravuje ji. Trošku to těm turistům upravíme, ne? A 10 vteřin po projetí tady máme výsledek. Kudy to mám projít, vůbec nemám tušení. Když to dáme na druhé straně, tak dáme narazím do stromu. Vůbec nevím, kudy to mám projít. Další etapa mojí cesty z východu na západ měla být ze Skalice nad Cvitavou do Žďáru nad Sázavou. Bylo naplánovaných 63 km rozložených do 2,5 dne.
podíl, co se nakonec dopadlo jinak. Vyrazil jsem kolem 6 hodiny odpolední z nádraží ve Svitavách, ve Skalici nad Svitavou. A chtěl jsem ujít co nejvíc kilometrů ještě ten den, abych toho dost ukrojil. Tak jsem vyrazil směr Kingsward. Chtěl jsem dojít někam za Kingsward, nebo respektive plánu bylo dát si nějaký jídlo Kingswardu a pak měl se vůle boží. No ale nějaký 4 kilometry za Skalicí jsem stoupal tam na jeden kopec a najednou jsem dostal křeč do pravýho lítka. Myslel jsem si, že to nebude nic vážného, ale nakonec tahle křeč mě donutila předčasně všechno ukončit. Kurva, vezu tady do kopce. Takže se omlouvám, když budu funět moc. No, přišel jsem do Kingswardu s křečí. Tam jsem nenašel žádnou otevřenou hospodu ani krám. Už bylo po 8 hodině, tak benzínka zavřená. A říkám, OK, vylezu na Kingsward někam. Tak jsem šel asi ještě 2 kilometry někam do nějakého lesa. A tam jsem ho zalomil. Rozmůžil jsem stán, bylo po dešti, protože celý den pršelo, k večeru se to vyjasnilo, nakonec bylo i pěkně, ale bylo tráva mokrá, tak jsem zalez a hned jsem usnul. Ráno budík 5, protože jsem si říkal, noha bude v pohodě, ujdu aspoň 35 km, dostanu se někam k Šiklovu mlýnu za něj, nebo možná, že bych, jsem si říkal, třeba v kempu bych se přespal. No ale od prvních metrů toho druhého dne to lítko strašně bolelo. Já to mám takhle, aby jste nečuměli furt na ten můj psych. To lítko strašně bolelo, takže jsem trpěl. Mazal jsem plánovanou trasou směrem na Žďár nad Sázavou. Kilometry ubíhaly. Měl jsem tam nějaký kopce v cestě. Nastoupal jsem solidních 700 metrů. Ale nešlo to. Nešlo to, strašně pomalu jsem šel. Byly 2 hodiny odpoledne a já měl našlapaných nějakých, já nevím, 12 kilometrů asi. Těch plánovaných 35. No a křeč byla čím dál tím horší a horší. Takže nakonec jsem došel do Rožní. Je to kousek od Bystřice nad Perištínem. Nebo jak se to jmenuje, myslím, tak nějak. No a v té Rožní jsem to vzdal, říkám, tyhle nemůžu. Měl jsem to nějakých, já nevím, 5-6 kilometrů do toho Šiklova mlýna. Bylo už, já nevím, 7:30 večer. Tak říkám, dost. To nemá cenu tohle. Je to boj s tím lítkem. Navíc to byl čtvrtek. Chtěl jsem ještě jít v pátek a v sobotu přejet do No, prostě pochod mezi hrady Podhrad Podštejn, kde jsem v sobotu šel pochod mezi hrady, další letošní vojenský pochod. Takže jsem říkal, kašlu na to, balím to. Dojel jsem autobusem do Žďáru, kde jsem měl u nádraží auto a jel jsem domů. V pátek jsem odpočíval a v sobotu jsem vyrazil na pochod. No a tam jsem tu nohu úplně dodělal. Když jsem sestupoval z toho hradu jednoho dolů, tak mě v tom najednou ruplo v lítku a už jsem kulhal.
Takže teď je to měsíc, v podstatě tohle video dotáčím nějaký měsíc po tom pochodu mým, nebo 4-3 týdny. Noha drží, teď jdu znova další pochod, noha drží. Zatím teda zaplať pambu, tak uvidíme, jestli se to dalo nějakým způsobem dohromady. Ještě bych chtěl doplnit k tomu mýmu přechodu. V té skalice se to od začátku to stálo za hovno. Protože měl jsem naplánovaný nějaký vlak, z toho Žďáru do Cestřita, nebo vlak do Tišnova, odtamtud autobusem. No ale říkám, pojedu s půlhodinovou rezervou, abych měl klid. Jenomže sjezd z dálnice byl v Žďáru zavřený, první průser, takže jsem měl dál. No a valil jsem ho, říkám paráda, budu mít nějakých 20 minut na přechod těch 200 metrů z parkoviště na nádraží. No jenomže jak jsem přijížděl ke Žďáru, tam je nějaká továrna, tam dělají silnici. Já jsem byl akorát v době, vlastně když továrna končila, takže všichni jeli z práce. Rozkopaná silnice, semafor, štauf a jenom jsem koukal, jak mi ubíhají minuty. Na nádraží jsem přijel nějaký 3 minuty nebo přiběh 3 minuty po plánovaném odjezdu. Jako na podporu vlak sekeru neměl, takže mi ujel. A tímto vlastně se všechno se to začalo komplikovat. A vyvrcholilo to tím, že jsem tu etapu musel zdát. Nic, příště to doženu. Půjdu z té... No, jak se to jmenovalo? Ručná. Tak nějak. Je tam, když to náhodou někdo bude chtít vědět, je to na mapě, když si kliknete pod článek. Je tam nějaký bývalý uranový důl. Takže odtamtud to povalím a natáhnu to do Havlíčku a Brodu. Mělo by to být zase nějaký 60. Chtěl bych si to naplánovat na 2 dny, 30 a 30. Tak uvidím, jak jestli mi to tentokrát vyjde. To je vlastně zatím všechno. Já si jdu tady dokončit ten kopec. Jsem v Orlických horách, tak uvidíme. Z toho dělám tak nějaký video, takže to tam bude. No a až si ho dokončím, tak si odpočím. Tak se mějte a zase někdy.